Neziskovky. Pondělí 20 hodin, a to znamená, že začíná další díl pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme iniciativu Toalety pro všechny a povídat si budu s Emou Rounovou, která je zakladatelka této iniciativy. Ahoj, Emo. Dobrý večer, ahoj. Ema je na vozíku, jenom pro posluchače. Já se ti na začátek zeptám, Emo, co se ti stalo a jak vlastně žiješ? Jsem na vozíku vlastně 16 let po úrazu. Takový jeden jako krok stranou a hned tedy jako páteř a paraplegie. Máš děti dvě? Mám dvě děti, už jsou odrostlé, už jsem je trošku vychovala, doufám, dobře, takže teď už se o ně nemusím tolik starat a můžou se začít starat oni o mě. Krásný. A co děláš za práci, Emo? Jsem inzertní poradkyně nebo konzultantka, chcete-li. A je to vlastně, teď momentálně pracuji spíš distančně a dodělávám druhou vysokou školu mezinárodní vztahy. Metropolitní univerzita. Mhm. Já jsem jenom na začátek chtěla říct, že my se mu známe už nějakou dobu, proto si budeme dneska večer tykat. Emo, ty jsi před 2 lety přišla s iniciativou Toalety pro všechny, což je facebooková stránka, kde vlastně ty i další lidé sdílíte informace o bezbariérových toaletách, protože bezbariérovost bude dnešním hlavním tématem. Tak jak ti vlastně tahle myšlenka napadla? No, tak já jsem byla hodně zaměstnaná vlastně, děti byly menší, když se mi stal úraz, a takže jsem vlastně jenom pracovala a starala se o děti. Měla jsem relativně málo času, což tedy jako nemám moc víc ani teď, ale nějak jsem nevnímala to, že jsem na vozíku a snažila jsem se dělat, jako že na vozíku nejsem. Nicméně léta přibývala a už člověk vlastně i těmi léty není úplně tak samostatný, jako býval ze začátku, a určité věci mi začaly vadit. Vlastně to začalo tím, že jsem si všimla, jak je to v zahraničí a jak je to u nás, o čem se budeme asi ještě bavit. V podstatě jsem se nějakým způsobem naštvala, protože v téhle zemi se sice řeší dlouhodobě bezbariérovost, ale na mě to bylo velice pomalé. A co se týče vlastně těch toalet pro handicapované, tak je to takový nejakutnější problém, co se týče v oblasti bariérovosti. A proč ti napadlo právě jako facebooková stránka a proč právě se jmenuje Toalety pro všechny? No, jelikož toalety pro všechny, které jsou bezbariérové, jsou úplně pro všechny. Ty, které nejsou bezbariérové, nejsou přístupné pro všechny, takže ty jsou jenom pro vyvolené, pro vás chodící a pro zdravé lidi. Ale napadlo mě to vlastně tak, já jsem ani nejdříve nebyla na Facebooku, kvůli příbuzným v zahraničí jsem se přihlásila na Facebook celkem před několika lety, dá se říct. A najednou vlastně se mnou začalo komunikovat tolik lidí, že jsem si všimla, že ta platforma je, a zvláště teď za covidu nebo za lockdownu, hodně využívaná. Takže jsem se rozhodla založit vlastně tuhletu skupinu facebookovou, která je soukromá, já bych asi nezvládla moderovat veřejnou, ale je veřejně viditelná a kdokoliv se do ní může přihlásit a členové vlastně mohou přispívat, aniž bych já jim to předem schvalovala. Zatím mám štěstí, musím zaťukat, že jsou všichni takový jako inteligentní a přispívají příspěvky, které vlastně odpovídají tématu. Kolik máte členů? Je tam momentálně 855 členů. Ke dnešku jsem se dívala a ku podivu vozíčkářů tam je zhruba asi 100. Ale já jsem tu skupinu nezaložila pro vozíčkáře, já jsem ji založila primárně pro chodící lidi. Protože vlastně přišlo mi, že tady hodně chybí ta osvěta. A často vlastně i lidé, kteří mají bezbariérovost na starosti, anebo politici, nemají tušení, jakou vlastně my máme potíž najít třeba jenom tu bezbariérovou toaletu. Myslí si, že vlastně bezbariéry se dlouhodobě odstraňují, nevědí, že to je vlastně proces pomalý a legislativa vlastně ještě pomalejší. Takže já jsem založila tu skupinu vlastně
Nejdříve pro mé přátelé, které jsem tam pozvala, potom vlastně další lidé tam zvali další lidi, ale ve finále těch vozíčkářů je tam v podstatě nejméně, protože vozíčkáři nějakou osvětu ani nepotřebují, co se týče toho, jak má vypadat toaleta bezbariérová a tak dále. Mezi vozíčkáři si tam vyměňujeme vlastně tipy na dobré toalety, hlavně v Praze, Čechách, ale i mezinárodní, i z dovolených. To mě přivádí na otázku, jaká je ideální toaleta v Praze? No, ideální v Praze je, když se tam vlastně ten vozík vejde. Samozřejmě já to připodobňuji chodícím lidem tak, že aby si představili, že se mají sednout do většího křesla na kolečkách a v podstatě nevstávat a vytočit se uvnitř vlastně té kabinky a kolem té mísy, neopírat se o nohy a v podstatě jenom rukama se nadzvednout a přesunout se šikmo na tu toaletu. Když chci vlastně, aby pochopili chodící lidé, co znamená bezbariérová toaleta. Samozřejmě, že existují na to, existuje bezbariérová vyhláška 398/29, která vlastně funguje už od roku 1994, ale 2009 byla nějaká novela. Bohužel se často nedodržuje, je to vlastně vyhláška, která říká, že všechny nové a nově rekonstruované stavby po roce 2009 by měly mít nebo mají mít bezbariérový přístup a úpravy a zázemí pro handicapované. Bohužel je velmi často se opakuje situace, že ani při kolaudaci se nekontroluje dodržení vlastně této vyhlášky. Tam se říká, kolik má být vlastně prostoru kolem mísy toaletní, v jaké výšce má být umyvadlo, jak dlouhý má být kohoutek, protože často se stane, že my třeba se nenakloníme do toho umyvadla, nemůžeme se napít nebo nemůžeme se pořádně umýt ruce, protože bývají krátké ty kohoutky. Chybí zrcadlo, já vím, že to je taková maličkost, ale na důstojnosti vlastně to taky nepomůže. Člověk se cítí tak nějak jako odstrčený a diskriminovaný i psychicky, nejenom fyzicky. Ještě mě napadá otázka vlastně, ty když takhle na vozíku někam se chystáš, tak zjišťuješ si, jak je to tam s toaletama, jestli je bezbariérová, jestli je vyhovující. Ano. Ano, dělám předem plánování a někdy to je opravdu na minuty, protože když mám pracovní schůzku, já nemám ve zvyku vlastně říkat klientům, že jsem na vozíku. Nechci je tím zatěžovat vlastně předem. Takže oni, když dají schůzku do nějaké kavárny, o které vím, že je bariérová, tak se nenápadně snažím to přesunout na jiné místo, jestli by jim nevyhovovalo tam, kde vím, že vlastně nějaká bezbariérová toaleta nebo možnost je. Když to nejde, tak se nechám třeba vynést číšníkem anebo něco a nějak to jako přežiju, ale už vlastně musím hlídat čas, hlídat hodinky, hlídat to, co piju, nemůžu pít vlastně močopudné věci, kávu, čaj a takové věci. Musím prostě pořád vlastně neustále myslet na to, kolik mám času, abych dorazila na nějakou toaletu, na kterou se dostanu. A stává se, že musím jít třeba až o blok dál, anebo přijdu někam, kde vím, že toaleta třeba v tom podniku je vyhovující a mezi tím se stane, že oni z toho udělali skladiště anebo tu toaletu úplně zrušili. To se mi stalo, že úplně vytrhli tu mísu a v podstatě udělali z toho si třeba i kancelář. Takže takovéhle jako nečekané situace musím řešit nejenom po cestě, třeba i MHD, ale i na místě. Plánovat a vědět, kolik mám času na přesuny a kam můžu vlastně jít, protože těch bezbariérových toalet bohužel je málo. Ty jsi taky ale hodně politicky aktivní, takže k tomu se určitě dostaneme po písničce. Poslouchejte s náma, posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Ruštokovou. Neziskovky.
Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme iniciativu Toalety pro všechny a povídám si s Emou Ronovou, která tuto iniciativu před 2 lety založila. Emo, ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Emo, ty jsi neuvěřitelně aktivní, co se týče za bezbariérovost. Chodíš na různá jednání, zasedání, politická zasedání, co se týče třeba Zastupitelstva, jsem se nemohla vzpomenout na to slovo. Zastupitelstva, jak ses vlastně dostala k tomu, že si za tu bezbariérovost a hlavně za ty toalety tak začala bojovat? No tak já jsem nejdříve oslovila některé lidi, které jsem znala z dřívěška, například Erika Čeperu z asistence ČR, ale ten má teda sám spoustu práce a je hodně zaměstnaný. Potom vlastně některé další známé, ať už z České asociace paraplegiků nebo z Paraplete, z SKV, sportovní klub vozíčkářů a tak dále. A v podstatě jsem se snažila nejdřív spojit vlastně s nimi a nějakým způsobem propojit naše aktivity, a aby vlastně oni podpořili mě a skupinu Toalety pro všechny. Jenže vlastně tyhle ty velké organizace samozřejmě mají strašně moc práce s tím prosazovat především legislativu a mají tolik vlastně aktivit a tolik důležitých věcí na práci, že v podstatě na nějaké aktivní docházení někam anebo scházení se a tak dále nemají vlastně hlavy těchto organizací moc čas. No a já jsem se bavila vlastně soukromně s různými zastupiteli známými anebo s různými politiky, které znám taky, anebo jsem je potkávala na setkáních, která nebyla oficiální. Oni mi říkali samozřejmě, někteří mě zvali, ať jdu do zastupitelstva a nějakým způsobem se připojím k ním a že budu samozřejmě moci potom ovlivnit víc věcí a tak dále. Ale já právě jsem chtěla zůstat apolitická. Ať už si vlastně jeden ten, který tábor myslel nebo ne, často se mi stalo právě na zastupitelstvu, na zasedání, když jsem šla interpelovat za občany, za naši skupinu a vlastně za handicapované. Ale nejsou to ani jako jenom handicapovaní. Týká se vlastně ten problém i rodičů z kočárky nebo seniory, nebo i dočasně i mobilních lidí, kteří jenom si zlomí nohu a už mají prostě problém vyjít schody a vejít se na nějaký menší záchod. A vlastně když jsem interpelovala, tak se mi stalo, že mě kolikrát jakoby i potom upozornili, nebo dá se říci, trošku obvinili, že se snažím vlastně znemožnit nějakou stávající garnituru na městské části a že jsem nastrčená určitou politickou stranou a tak dále. Takže jsem začala už vlastně, jak obcházím jednotlivé městské části, ještě jsem je neobešla všechny, ale na některých jsem byla vlastně v centru už vícekrát. Co se týče těch okrajových městských částí, tak to vlastně nemám tak moc zmapované. Já jsem rezident 30 let v centru vlastně, a takže centrum, širší centrum, tak obcházím ta zastupitelstva. Tak musím vlastně při každé té interpelaci, při každé druhé upozornit, že jsem apolitický člověk a že zastupuji sebe a handicapované a lidi, kteří to potřebují a kterým vlastně ty bezbariérové záchody chybí. A teď mi řekni, ty tam, když tam jdeš na to zastupitelstvo a interpeluješ ke konkrétním návrhům? Já interpeluji jako celkově za odstranění bariér v Praze, ale v České republice, když jo, jako samozřejmě na skupině jsou lidé z celé republiky, jsou tam i lidé, kteří žijí v zahraničí. Máme tam specialisty ze Švédska, máme tam vlastně lidi, kteří přispívají zkušenostmi z Rakouska, z Vídně, z Německa a tak dále. Takže, ale samozřejmě primárně je to Praha, protože tady žiju. A vlastně já vznáším podněty. Vždycky si zjistím vlastně na té které městské části, co je tam za problém, třeba dlouhodobý.
já nevím, stane se mi, že samotné zasedání zastupitelstva se odehrává v bariérové budově, anebo že toalety jsou tam nepřístupné. Jo, takže první, co je, že vlastně, když vystoupím, tak řeknu, tak zrovna v téhle budově radnice, anebo hotelu, anebo kde se odehrává zastupitelstvo, je zrovna špatná toaleta, teď jsem to tady vyfotila, podívejte se, a tak dále. Že chybí toalety vlastně bezbariérové ve školách, že chybí na sportovištích, že vlastně se nedávají bezbariérové tojtojky na kulturní akce nebo venkovní akce, tak to je vlastně úplně běžné a málo kdo si toho všimne. Samozřejmě my vozíčkáři to víme, ale děje se to, že ani vlastně samotní ty politici nevědí, že jsou takovéhle nedostatky. Na městské části Praha 1 se mi třeba už podařilo, že vlastně u kulturních akcí a venkovních, které pořádají nebo spolupracuje městská část s nimi, už oficiálně vlastně to se podařilo teď na podzim domluvit, že vždycky domluví kromě těch normálních, to je jak vlastně i ty bezbariérové, nebo minimálně jednu. Takže to považuji za takový malinký úspěch. Teď mi řekni, ty když tam předně nastoupíš, jak na tebe reagují? Jakou máš jejich zpětnou vazbu? No, ze začátku to bylo hodně jako vlažné. Nechali mě tak jako mluvit. Dívali se takovým tím pohledem, jakože soucitným, chudinka takhle jako se přitáhla na vozíku a to. A vlastně reakce vlastně nebyla skoro žádná. Jo? Vlastně ty interpelace jsou od toho, aby vlastně občané podali svoje podněty, připomínky a oni na místě ti zastupitelé nebo politici nemají povinnost hned reagovat. To, že mi někteří reagují a odpovídají vlastně na moje podněty, tak to je od nich vlastně takové plus, ale jinak se to zasílá buď úředním dopisem, anebo reagují nějakým způsobem nebo e-mailem jako dodatečně na ty moje podněty. Nicméně ze začátku se vlastně vůbec nic nedělo, trvalo třeba možná půl roku, než začali nějakým způsobem na to reagovat více. Začali po té mojí interpelaci, třeba přišli do zákulisí za mnou a začali mi nabízet vlastně nějaká řešení a pomoc. Děkuju. Čas nás tlačí. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokou na rádiu Applaus a my budeme v rozhovoru pokračovat po písničce. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applause. Dneska si představujeme iniciativu Toalety pro všechny a povídám si s Emou Rónovou, která je současně i moje kamarádka a proto si dnešní večer týkáme. Emo, ještě jednou hezký večer. Hezký večer, děkuji. Ty jsi byla půl roku v Anglii, v studijně. Studovala jsi tam. Já se tě chci zeptat, když máš možnost srovnat bezbariérovost v zahraničí, konkrétně teda Anglii, s Českou, tak jaký je v tom rozdíl? No, je především rozdíl v pohledu těch lidí, mi přijde. V přístupu i běžných lidí na ulici. Vlastně vyrazím, já jsem byla v Manchesteru, takže takové jako větší město spíše. Samozřejmě v Londýně si vás moc lidí nevšímá, ale většinou vlastně jako jsou víc vstřícnější i cizí lidé. Jdou k vám na ulici, zeptají se, jestli potřebuju pomoct. Přijdu vlastně před restauraci, už tam na mě mává jako přes dveře vlastně barman vynese lyžiny, dá je na automaticky, nemusím vůbec nic říkat. Jo. Já zastavím před tím vchodem, podívám se dovnitř, on mě vidí nebo někdo mu to řekne, položí vlastně jako lyžiny nebo mají skládací rampu, mají hned za dveřmi, vystrká mě dovnitř, ukáže mi, kde je bezbariérová toaleta, většinou mají. Samozřejmě jsou tam i sklepní podniky a tak dále, ale většinou mají v těch veřejných budovách a všude vyhovující bezbariérové toalety. A to až tak luxusní, že někde vlastně jsou i lehátka v podstatě na úplně nepohyblivé lidi, protože
Vlastně lidé, kteří jsou třeba po DMO, právě kteří potřebují neustálou asistenci, tak jsou na elektrickém vozíku a mají sebou asistenta, musí se tam vejít vlastně i velký vozík, i asistent a musí vlastně třeba někdy i použít to lehátko na hygienu a tak dále. Takže a co se týče dopravy, samozřejmě elektrické vysouvací rampy, MHD, autobusy jsou všechny nízkopodlažní, takhle v těch velkých městech, tramvaje také bezbariérové. Dá se říct, že vlastně ta doprava u nás, já když to srovnám, samozřejmě Vídeň a Berlín je nejblíž, takže ty jsou taky úplně perfektní, co se týče dopravy. A ta doprava u nás je výborná a je srovnatelná s tím západem. To ano. Ale jsou tam takové vlastně maličkosti, že třeba intervaly nízkopodlažních tramvají některých jsou strašně dlouhé. Nebo vynechávají. A nebo po půlnoci nejezdí vůbec. To málo kdo ví. A myslím, že i pan náměstek pro dopravu na mě kouká, když jsem se ho zeptala, jestli ví, že po půlnoci vlastně nejezdí nízkopodlažní spoje a my musíme buď využívat auta někoho, anebo taxíky. Takže... A taxík musí být ještě přizpůsobený a musí být ochotný ten řidič vzít vozíčkáře. Ano, taky se mi stalo. Stalo se mi, že mě nevzal taxík, že řekl, že má malý kufr, anebo že prostě se bojí, že mu zablátím vlastně kolečkem, když pršelo nebo něco, tak mě nenaložil. No ale co se týče jinak jako celkově té dopravy, tak já bych řekla, že to hodně pokročilo poslední roky. Nicméně stejně, tak jak jsme se bavili předtím, musím plánovat časově, protože v případě přesně, že jsou ty intervaly dlouhé a tak dále, tak po cestě nejsou bezbariérové toalety v tom počtu, jak bych si, nebo jak bychom si my handicapovaní představovali, ale i seniori. A vím, že vlastně i vozíčkáři, i seniori málo vlastně cestují večer nebo v noci, protože nemají možnost vlastně využít toalety, která by byla i v noci otevřená a bezbariérová, když se stane, že dlouho někde čekají. Do toho, když si představí, že prší nebo sněží, že jo, tak to je jako už potom úplně tragický skoro. Budeme pomalinku končit, takže já mám pár závěrečných otázek. Měla bych jich samozřejmě více, ale bohužel. Co by si s iniciativou Toalety pro všechny chtěla dokázat? No, já jsem ze začátku byla taková jako hodně hr a spoustu lidí mě brzdilo a vlastně chtěla jsem s celou tou skupinou udělat nějaký happening buď před ministerstvem práce a sociálních věcí, tak jako Erik Čipera vlastně dělá s asistencí za pátý stupeň asistence, jak bylo teď proběhlo v médiích. Ale potom vlastně jsem si říkala, že nechci nějakým způsobem být nebo vytvářet nějaký pocit, že jsem jako arrogantní, anebo že to nějakým způsobem jako hrozně moc tlačím. Rozhodla jsem se spíš jít jakoby přímo na ta zastupitelstva, kde se odsouhlasují rozpočty na bezbariérovost, kde se vlastně mluví o různých nových stavbách. Sleduju, kde se bude co stavět, kde se budou upravovat vlastně komunikace, povrchy a tak dále. A osvědčilo se mi vlastně to, že jsem mluvila přímo s těmi lidmi, kteří to měli na starosti. To znamená na té, které městské části náměstek pro dopravu nebo náměstek pro stavební úřad, sociální odbor a tak dále. Děkuju, Emo. Nestihli jsme toho probrat ještě spoustu, ale bohužel čas nás tlačí. Poslední moje otázka je, co by si chtěla, aby tady dneska zaznělo, kdybys měla možnost posluchačům něco vzkázat, tak teď má. Já bych byla moc ráda, kdyby všichni lidé, kteří jsou chodící a někdy je to napadne, že třeba se nedostanou na toaletu, když potřebují. A během toho lockdownu, myslím si, že všichni poznali, že byl problém se dostat na toaletu, když byly podniky zavřené. Tak jestli by se někdy prostě jenom tak vžili do naší kůže, že se nemůžou dojít na záchod, kdy chtějí a kdy potřebují. Takže můj sen je, že vlastně se co nejdříve přizpůsobí toalety nebo upraví stavebně, či se postaví ty nové správně všude tam, kde jsou prochodící lidi. Já ti budu moc držet palce, aby si byla stále tak statečná bojovnice za bezbariérovost, nejenom za to, ale bezbariérovost.
A budu ti držet v lidstvo. Já ti držím moc palce. Děkuji, že jsi byla dnešním hostem a třeba taky se tady uvidíme ještě někdy na návštěvě. Taky moc děkuji. Ahoj, nashledanou. A milí posluchači, vy se můžete těšit opět příští pondělí ve 20 hodin na Rádiu Applaus na pořad Neziskovky a představíme si organizaci Prostor pro rodinu. Tak nezapomeňte, příští pondělí ve 20 hodin. Neziskovky.